Dobrý den, takže zase další díl Severnej studií. Minulý díl jsme přečkali hordu a tím pádem dneska už jenom zase vyrážíme na další výpravu. Jo, nevím, jsem nenabil ty. No, tak ještě. Tak, tamto město vzadu jsme teprve začali vybírat tu průmyslovou zónu takovou. Takže ono je strašně veliký. Takže to bude chviličku trvat, než ho vyberu celý, ale pak stejně ho poskytujeme na další, jo, to je jasný. Tak, benzínu máme stále dost, i do vrtulníku, občas něco najdeme a ono to kolikrát jakoby stačí. By nám to pokrylo naší spotřebu. Ale zásoby tam nějaký zatím mám. Akorát, že zase nevím, kde jsem naposled skončil. Jo, u těch kanálů. Co vím. Ta značka je myslím neplatná, tam je ta škola. Prolítával jsem kraj kolem toho vysokého, takhle šikmo. Takže to musí být tam někde. Zkusím se takhle podívat. My jsme byli po ty kanály tady někde. Není, kde musím být. Že jsem tady prolítával kolem nějaké nemocnice, nebo co to je. No, tam někde musím přistát. To já bych možná řekl. Je tohle jsem vybíral, ne? Že jo, tam jsem byl dole. Ale vůbec nevím. Ne, tyhle ty dva baráky, podle mě ještě ne. Někde přistá. Ježiš, tady došla samá lampa. Nejsou pořádně vidět. Přistanu i sami. Takže podle mýho, tohle jsem vybral, tohle jsem tyto napnul rozbořený, tam jsem byl taky, jo, nejsem si jistý tímhletím. Ale mám takový neblahý pocit, přesně, že tohle jsem vybral taky. Tak teda fakt nevím. Jo, tam jsme mezi dámy tu. Dobrý. Tohle. Tam bych mě nevybral. No, jsem čekal, že tohle jsem vybral. Kouká mi tady cobblestone, takže jsem tady asi nebyl. Potřeboval tu pilu, sakra. My jsme se nabouchali nějaký dřevo. A mohl jsem začít stavět pořádně. Vůbec nemám pořádný materiál. Běhali.
pitomosti. Potřebujeme. Desert Eagle by se pak hodil. Ty náboje jsou takový silný. Musím tudy, jo. Jo. Evidentně ano. Tak to jsem... Jsem to chtěl zrovna říct. Že očekávám nějakýho fougla. Kdy to jsme? Tohle jsem vybíral? To myslím, že jo. Tak to mám mít? Aha. Tak to by asi ne. Je to asi miná, ne? Ne. Nějaká rychlomežka vypadá. No jo. Co se tady vzal? Pro mě nohy to, a kde byl? Taký úředníček čuvičete. To nechci. To už taky zatím ne. Ještě 41 to berem. Kam to zase lezu? Pokojíček, člověče. Že to nemá jako cenu, nemá. Ale dej si z toho dělat ty lékárničky, které cenu mají právě. Si to dobře pamatuju. Takže my těch peněz budeme potřebovat opravdu hodně. Já další máme splněný. Nechci. Zelený jsem říkal, že taky ne momentálně, kašlu na ně. Proč to stojíš, to buď ti prodám za 200?
Můžeme otáhnout. Všechno tady. Jo. Máme kus kratuny. Co dál? Takže tam jsem byl, to asi popoletím, ne? Tady nemusím vracet. No, tak kam přistanem? Spíš tam. Co to bylo? Kvičení. Není špatná. To už je skoč to, no. Prdíme tady ty kraviny. Nechaj jedna rychlá. Tak. Já vím, že tady to bylo vždycky jaký divný bludiště. To je musel nějak bloudit. Schody. Kde jsou? Tak.
Vysa. Menu the pets. Vůbec nelíbí, ale mi tady dobývají někde. Kde je Čoko? Že se mi tady někde dobývají dozad. Už tady jsem prošel. Tak kde jste? Mám dělat co? Je to asi všechno. Kde se zase kdo dobývá? Nic, jdeme dál. Ježiš, to jsou ty nádrže. Musím se proplejtat. Přeskakovat. Nefunguje. Jo, ono se to propadá, sakra. Ugh!
Netuhé, jo. Tady se hneš. Tam jí leze. Ach, ty čekot. Za dveřma. To není tvojí parchan. Ty furt nejel. Dvěry jsou. Tam se něco dobývá. Ty krása, babačí perná, tyhle. Se můžem tomu pěkně. Já jsem si říkal, co to slyším, co to slyším. Tady jsem se zajedeme potom. Když to tady chci. Nic není, jo. Mě pocit, že tady, no to je no. Tak. Jo, vlastně pro hlíček, no to nejsou koukanáky. Dveře, to jde, už asi vylezeme ven, tak tamhle je,
Co nahoru ještě? Žádná sláva tady. Krá. No tak asi vylezu. No, zajedu si pro ten drop. Byl. Aha. Musím někde vykopat zase. Strom. Takže zaletím pro ten drop. Jsme tady, ale tamhle jsem nebyl, že jo? Se všechno našli. Ale nechceme, kolik to stojí, my jsme tady mohli rovnou vlastně prodat. Sbírat nebudu, to vlastně jim rovnou. To dopadlo. Je tady někde, už to svítí. To má aspoň nějakou cenu.
podle mě. Tohle je ta značka třeba blá. Jo, ještě dva jste tady. Ne, že není tuhej, jsou tam dva dokonce. Co se tady máte? Vidím. Zase lezu. Ach jo.
Asi nejsem vůbec jistý, jestli to mám. Časem za chvíli potřeba taky. Budeme zapojovat. Sakra, to jsem zase. Nevidím asi miny. Vždycky jak to leknu, když na to šlápnu. Něco, jo. To teda nemám ponětí, kde tenhle ten byl. Ale vůbec. Je možný.
No, vždycky. Jo. Jo, počkej, tady bych to mohl udělat. Tady odsaď. Sakra. Hodně, hodně vedle. Je 12. Škoda to nevzít.
co? Ježišmane, tady toho je. Ty zombaj, starý. Tady dělá. Tady chci všechno vybrat, ale to dostat nahoru. Není ono. Není ono. Běhneme ještě nahoru. By toho mělo být je krásu. Hodně. Se zmáčkví. A hurá. Jdeme si vyrobit pivu. Tohle nechci, tohle taky nechci, tohle stojí kolik. Tohle prodáme. Tak. Tohle vyhoď. Se ještě jdu na pivu, tam dělám hodně málo. Tohle vyhodím. Aha. Zase jak zatím všechno. Jo, takhle. Najdu. No. Tak všechno ne. A ty jo. Jdeme dolů. Už to tady odevřeli, že jo? Ne, neodevřeli. Jo, takhle ještě. Hele, tady to odevřeli. Takže tady to nemám. Jo, tady budeme nacházet tohle. Tady to nemám vybraný. Tak, ale můžu si konečně udělat tu motorovou pilu. A tím už je to de facto vítězství. Nemusím nikde nic. No prosím tebe. Dotýčky si vyrobíme, jo. Tady byly tak zajímavě rozdělený, ne, to není ono, všechno. Jo, tam jsme byli, nahoru jsem šel. No, tak vypadá, že to je asi všechno. Jo, my jsme přišli tudy. Jo, takže to je všechno.
už tady mám hodnou věcí. Hodnou věcí půjde na prodej. No, tak tam asi zaletím v tom případě, ale nepotřebuju. Tohle půjde na prodej, tohle půjde na prodej, tohle natankujeme do vrtulníku, tohle půjde na prodej. Tohle půjde na prodej. Tohle. Nevím, pravdě. Tohle prodáme. To je zatím tak všechno, myslím. Protože máme ano, tak zaletíme obchodníkovi. To jsem zapomněl, kam koukám. Kde je tam, jo? A něco mu prodáme. Uvidíme, jestli něco koupíme. A začnu nakupovat. Ne, dáme. A začnu si nakupovat ty náboje. Střelný práh, si to můžeme vyrábět levně. Mám otevřený dveře. Co moje minule nezavřel? Jej. Jsem je vždycky strašně nadálny. This better be good. Tak. Takže tohle všechno prodávám. Jo, peníze jsem se nechal v tom sakra. $30,000, jo. Ty krásu, to je drahý. No. Už to tady mám. Já ještě přijdu. Ještě tu už zase tolik hodin, jo. Peníze. Jo, to se neprodal tohle. Já. No, nebude horší s tohle trikou, je to drahý, to tak bylo vždycky drahý, jo. Vůbec si nespomínám. Já vím, že právě v té době, když jsem to pak vždycky začal dělat, takže to bylo drahý, jako, ale kdyby takhle. Tak ukaž, to máš. Ještě jednou. To se budu muset začít vyrábět sami, no. To já nebudu kupovat. To je. Tohle si můžu taky vyrobit asi. Myslím, že už máme na to schéma. 30,000, jo. To nemám daleko. Ale jo. No. Musíme šetřit.
koukám, ale on má i tool. Prodej. No nic, no, já se si... Nebo pak je začípaní ty questy, no, já nevím. Asi budeme muset. Máme to, jo. Ne, dobrý. Jsem byl tady v tomhletom baráku, že jo? Takže teď musíme do té nemocnice, jako. To stihnul tý nemocnice všechno. No tak to zkusíme, jo. To celá výška. Než se tam vyhrabu nahoru, to bude doba. No jo, jenže teď než najdeme půdy. Asi tady to... No tudy ne. Určitě takový se tam dostanu. Tohle auto jsem asi ještě nevybral, to je ta vodárna, jo, jo. Sanitka, jsme byli dobře, jak jsem si to celý oběh pěkně. Se nějaký zvenku. Že jo? No vlastně. Zase něco leze.
Tak, vidíme. Zkusíme to tady vybrat, tu nemocnici. To zkusím trošku nějak urychlit. Doufám, že na to nedoplatím. Ty nejsi šo. Problém je, že jste nějakých zvuků zarejí. Kde jsou? To je strašně velký tady. To tady uběhá hodně dlouho. Určitě kde jsou. Kde vás je tam víc teda? Pak úplně pod nohy ten jeden. Oni ho za mnou zase. Se podlezou. Odkud? Kam? Pitevna. Tam budu se ale mám. Takže tady už nic jiného jako není. Jsem furt se někdy dobývá. No dobře, tak teď jsme to máte dva mít kudy. Nejmě svítí, on ukazoval tudy. Takže buď to jsou tu někde nějaký živřík, schody nebo něco. A nebo musím někde něco odevřít. Já nic nevidím. Nesvítí ta baterka, že mám jít sem. Tady jo, tamhle. Půjde nahoru zase. Jo, vidím. Kde jsou tady ty baterky? To bych asi nenašel. Co tady zašíváš ty? To jo, už ty asi jak nic hledat nebudu, to je strašná zdržovačka. Thank you.
tady tak zora parchanti. To se zavřu radši. Nikam se musím dostat. Dobře, tam je cen. Zavřu. Tak, tady je. Jo, kde jsou ještě? Jo, tady. Aha. Já se kde krochtát je. Je to nějaký schody. To je nějaký hajly, kam to kašlu. Vole, já se nedostanu ani nahoru, pořádně. Než tam vylezu, tam je 10 hodin. Masakr to. Hrozný. Kudy jsem... Ne. Já nevím. Kudy jsem přišel. A tady lezu. Tady je zase. Ten pitomý fogel.
Lžeš? No, jsem zjistil, jestli se odtud vůbec dostanu, teda. No, tak teď se to úplně blbej. Jsme v té hale. Těžko. Jako, jo, tady. To je nějaký. No jako nahoře nás čeká pěkný masakr, jo. Tak je. Zase. To nestíhám na těch desíti. Tak mám mít tady. Počít. No to asi končím. Musíme jít, já mám hodin. Když jsem přišel. Počíme. Tak. Já jsem přišel nějak kudy. To je už za tohle, to nemocnici vybrat. No, takhle. Tak, teď jsem se ztratil zase na chvíli. My jsme to přivezli. No, to já jsem vlastně se skočil. Vůbec nevím, kam jdu. Do řiti, už jsem lezl zpátky, ne?
Nebo ne? Vlastně. Jo. Jak se mám dostat tady ven? Nikam. Počít, tady to má nejde. Já jsem vlastně se skočil, že jo. Na 55. Tak to teda nedávám. No, zatočil. Nie, to musí být, jo. Jsme doma. Přivez tady zbytečně zbytečně víc, tak já už vás tady asi nebudu zdržovat zdržovat tím, že si to tady budu vyhazovat, takže já tady ten díl dneska ukončím, takže díky za pozornost a snad zase brzo u dalšího dílu, no, takže díky moc a mějte se, na shledanou.